Popadané stromy, vyvrácené osvětlení, poničené střechy, taky tisíce lidí bez elektřiny a mobilního signálu, zpožděné vlakové spoje, hasiči a energetici v pohotovosti. Následky nedělní vichřice, se kterou se potýkalo celé Česko, Žďársko nevyjímaje. 55-letá knihovnice Emílie Kasalová žije ve Velké Losenici. V neděli ráno i tam kvůli řádění vichru přestala jít elektřina. Bydlíme v rodinném domku, takže stopením není žádný problém, takže jsme zimu neměli, ale problém byl s vařením. Taky večerní program měli u Kasalů netradiční. Jsme měli zapálené svíčky, máme víc místností, takže člověk přicházel z místnosti do místnosti. A samozřejmě se svíčkama, takže jsme se nakonec rozhodli a šli jsme v 8 hodin spát. I když většina Loseničáků na vzniklou situaci nadávala, našli se i tací, kteří si naopak netradiční večer užili. Tady jsem měla jednu čtenářku, která říkala, že na sebe nikdy nemají tolik času, aby se sešli všichni pohromadě. Teď, že měli ty čelovky, že teda je mají všichni a hráli různé hry. Podobně jako v Novém Veselí nebo v Přibyslavi, v Losenici kvůli výpadku elektřiny museli v pondělí zrušit výuku ve škole. Nemohla fungovat, protože tam nešlo topení, nešla elektřina a nešlo samozřejmě ani vaření kuchyň. Elektřina Losenickým začala fungovat zhruba ve 3 hodiny odpoledne. Do poslední chvíle ale ani starosta neměl žádné informace. Informace, které jsme získávali od EONu, byly poměrně chabé, protože jsme neměli říct ty občanům v podstatě poměrně nic, protože jsme nevěděli termín odstranění poruch. V Losenici vítr napáchal škody na stovkách kubíků lesního porostu. Byl to skutečně vítr poměrně silný, protože popadaly stromy, jak vidíme za námi, i modřín, který poměrně stabilní dřevinou, tak byl ulomený. Nejenom v obecních lesích ve Velké Losenici sčítají škody. Na celém území Žďárska, které čítá 46 obcí, lesníci evidují 150 tisíc kubíků poničeného dřeva. Je to poměrně značná škoda, vychází to z toho, že to jsou pomístné polomy prostě po velké ploše, takže zasáhlo to všechny velké vlastníky bez výjimek a je to vlastně po Krylu taková druhá největší událost. I kvůli tomu městský úřad ve Žďáře upozorňuje občany, aby nevstupovali do lesů v okolí nádrže staviště, především od vodojemu. Apeluje taky na vlastníky lesů. Aby se zajímali o stav ve svém lese, provedli jeho prohlídku a polomy ve svém lese ideálně v průběhu zimy zpracovali. Pokud následky vichřice neodstraní včas, hrozí, že dojde k dalšímu namnožení kůrovců a tím ke vzniku dalších škod značného rozsahu. Hasiči kvůli vichru evidují přibližně 320 zásahů. Bez proudu bylo na Žďársku téměř 15 tisíc odběrových míst, mimo jiné v Bobrůvce, Polničce, Radostíně nad Oslavou nebo Štěpánově. Do zalesněných úseků se pracovníci nemohli kvůli popadaným stromům vůbec dostat. Ve spolupráci s hasiči od pondělního rána energetici dělali prořezy v lesních průsecích. V průběhu dne se podařilo připojit zhruba 95% domácností.